Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, hlásí se vám Studio Lípa Praha, Svobodného rádia, Iveta Richtaříková a spolu se mnou další díl pořadu Znalosti znamenají moc. Stále čteme Základy sociologie 6, Hlavu 21 a harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. Já vám přeji příjemný poslech a skvělou soustředěnost a jdeme na to. Samozřejmě začínáme tam, kde jsme minule skončili. Přímo opačný postoj v porovnání s tím, jaký zaujímala státnost k iniciativám vznikajícím ve společnosti v epoše bolševismu Leninsko-Stalinských časů, projevuje postsovětská státnost. Jeden z charakteristických příkladů. V Astracháni za opravu silnice provedenou z iniciativy obyvatel domu stavbařům udělili pokutu ve výši 25 tisíc rublů, informoval na svém Facebooku poslanec státní Dumy Oleg Shane. Obyvatelé z domu číslo 120 na ulici Piervaja. Věra z Váznaja se najednou, nejednou, obraceli na místní úřady se žádostmi, aby byla provedena oprava silnice vedoucí okolo jejich domu, a úředníci tyto žádosti odmítali s poukazem na nedostatek peněz. Společenství vlastníků si tedy samo pozvalo dodavatele, který velmi rychle položil asfalt za peníze obyvatel domu. Po určité době k domu přijeli pracovníci dopravní policie a lidé z úřadu komunálního dozoru, kteří vyhotovili akt o přestupku a udělili pokutu. Stavbaře obvinili z poškození silnice. Není to ani tři týdny, kdy v sousední ulici společenství vlastníků dostalo pokutu jen za to, že jejich dům byl opraven v srpnu a ne v květnu, přičemž sama administrativa na to nevyčlenila ani halíř. Napsal SR Shane a dodal, že v červnu předkládal návrh zákona na zrušení pokut pro združení vlastníků. Poznámka. Své volná oprava silnice skončila v Astracháni pokutou ve výši 25 000 rublů. Tady je odkaz na zdroj. A to není jediný případ takového druhu. To znamená, že postsovětská moc nejenže sama není schopná odhalovat a řešit problémy lidí, ani nemluvě o jejich předcházení, ale dokonce aktivně lidem brání, když chtějí své problémy řešit ze své iniciativy a za své prostředky. Současně udržuje režim vykořišťování člověka člověkem a napomáhá jeho obnově v návaznosti pokolení, což může skončit zánikem. Ruska jako civilizace. Tyto dvě okolnosti nás přivádí k tomu, že jediným ospravedlněním existence postsovětské státnosti je ta skutečnost, že i nanicovaté státní řízení je při řešení úkolů společenského rozvoje lepší než úplné zhroucení státního řízení. A válka všech proti všem podle svých sil, a to tím spíše, že tato válka všech proti všem by byla nevyhnutelně doprovázena intervencí států činících si nárok na využívání přírodních zdrojů a zbytků obyvatelstva v uvozovkách banderlogů, v uvozovkách nespravedlivě usazených na území, o které má agresor zájem. Nespůsobilost postsovětské státnosti je přímým důsledkem toho, že státní úředníci a poslanci jsou k práci motivováni penězi místo výsledky práce jako takové. To právě tato orientace na peníze a ne na výsledek jako takový se projevila v odpovědi ruského premiéra D.A. Medvěděva na otázku učitele z Dagestánu, kterou mu položil na fóru Území smyslů v Kliazmě dne 3.8.2016. Pedagog se zeptal, zda je spravedlivé, když učitel v jejich republice v Dagestánu dostává 15 tisíc rublů, zatímco pracovník policejních orgánů 50 tisíc. Je to poslání a pokud chcete vydělávat peníze, máte k dispozici spoustu jiných skvělých pracovních míst, kde vám to půjde rychleji a lépe, například v biznesu. Odpověděl Dmitrij Medvěděv. A potom ještě dodal, současný energický učitel nemusí dostávat jen tu výplatu, která je mu vyhrazena podle tabulek, ale může si přece tak říkajíc někde ještě něco přivydělat bokem. Fakticky se jedná o deja z před pěti let, i když tenkrát se podobný případ stal s ministrem školství a vědy Andrejem Furzenkem, který je v současnosti poradcem prezidenta pro vědu. A stalo se to tenkrát na setkání s petrohradskými studenty. V závorce zdá se, že při rozhovoru s mládeží se vysocí úředníci mají méně na pozoru. Otázku položil učitel, který v zápalu pronesl doslova následující. Profesor Petrohradské státní univerzity dostává 8 000 rublů, to je základní tarif. Co myslíte, dá se vyžít s takovými penězi? Vy tu mluvíte o 8 000 mzdovém tarifu učitele. Stejně emocionálně mu odpověděl Andrej Furzenko. Ale spočítejte si základ, příplatky a reálně vyplacenou mzdu. Já mám základní tarif 31 tisíc rublů a vydělávám 150 tisíc. Já jsem přesvědčen, že učitel na vysoké škole si musí umět vydělat, pracovat vědecky, získávat granty. Nemůžete od mateřské školky do penze počítat s tím, že vám všechno naservíruje stát. A teď zase autoři. Takže pokud člověk bere své učitelství jako poslání, tak má podle Medvěděva celý život živořit a chce-li si žít lépe, musí si někde přivydělávat bokem. Poznámka, přitom ty možnosti přivydělat si bokem nebo nepřímo, nebo i přímo, ve své škole jsou minimální. Každoroční snižování stavů trvající už řadu let má své důsledky. Zdálo by se například, že předepsaný platový základ docenta ve výši 50 tisíc rublů by mu měl k životu stačit, jenže problém je v tom, že velký podíl učitelů na mnohých vysokých školách nepracuje na plný úvazek. Krácením státního rozpočtu část grant Vymizela. A přivydělávat si bokem je problém, neboť rozpis přednášek je pevně daný pouze po dobu jednoho semestru a mění se každý semestr od čtvrtletí do čtvrtletí. A při té dlouholeté politice centrální banky zaměřené na udušení reálného sektoru, podnikatelé spíš přemýšlejí, jak přežít. Než jak investovat zisk do vědecko-výzkumných a vývojově konstrukčních prací a do vzdělávacího systému a platit humanitním pracovníkům a sociologům za jejich výzkumy už nemá zájem vůbec nikdo. Vy dříve v poznámce pod čarou odpověď z administrativního aparátu D.A. Medvěděva s ohledem na nutnost vytvoření vědecko-metodologického zajištění státního řízení. Tak a zase zpátky, jsou strašně odtrženi od života lidí a zcela očividně nejsou dostatečně kompetentní pro funkce, které zaujímají poznámka intelektuální síla se musí projevovat v kompetenci a odrážet na výsledcích práce, přičemž ty výsledky musí být pozitivní, pokud sama činnost není zaměřena na záškodnictví v záborce, ale někdy je i pro efektivní záškodnictví nutné vyznat se v oboru. Jeden téměř deset let slibuje modernizaci a inovační rozvoj státu a stále nic, a to ani výhledově. Druhý pokračuje v reformách vzdělávacího systému, započatých jeho předchůdcem, a zreformoval ten systém tak, že absolventi škol nejsou ve své většině schopni poradit si. V přijímacím řízení z úkoly z fyziky a matematiky, které bez problémů zvládali ti, kteří stejné školy zakončili před začátkem reformem. Přičemž u více než 99 absolventů škol se navíc zhoršuje jejich zdravotní stav, a to včetně reprodukčních funkcí. A zase zpátky, oni nechápou, že jestliže společnost žije na základě společenského sjednocení odborné práce, tak je pro její rozvoj potřebné určité spektrum profesí. A pokud bude odborník místo toho, aby se plně věnoval své práci, neustále přemýšlet o tom, kde by si ještě tak mohl přivydělat, protože ze své vlastní mzdy nevyžije, nemůže založit rodinu a zaopatřit ji, tak jak asi ta jeho práce bude vypadat? Současně by si jak občané, tak i představitelé státní moci a biznisu měli uvědomit, že státnost může být akceschopná pouze v tom případě, kdy je absolutní většina řídícího sboru motivována odhalovat problémy jako takové, řešit je a předcházet jim, přičemž k této jejich činnosti musí být peněžní odměny v podobě výplat a prémií pouze doprovodným faktorem. Zároveň však musí zaručený příjem jedinci umožňovat vyžít, založit rodinu, vychovat plnohodnotně děti a podporovat své prarodiče. I když výše při výkladu o tom, jak v SSR probíhal proces, při kterém si lidé postupně osvojovali normální pracovní etiku společnosti svobodných lidí, nebyly zmiňovány národnostní odlišnosti, není nicméně možné bez pochopení tohoto procesu porozumět tomu, jaké faktory měly vliv na harmonizaci vzájemných národnostních vztahů. Právě z tohoto důvodu byla výše ta otázka pracovní etiky a vztahů k práci zaměřené na výsledek jako takový, v jeho naturální, ne peněžní podobě, osvětlena dost důkladně, přestože z pohledu mnohých lidí s tématem harmonizace vzájemných národnostních vztahů nijak nesouvisí. A teď tučně vytištěný odstavec. Existuje jen jeden způsob harmonizace vzájemných národnostních vztahů. Je to cesta rozvoje každé jednotlivé národní a stejně tak konfesně podmíněné kultury směrem k nevratnému vykořeňování vykořisťování člověka člověkem z každé z nich a vybudování integrující kultury společné všem národům a konfesím, ve které také nesmí mít místo vykořisťování člověka člověka v žádné své modifikaci, ekonomické ani mimoekonomické. V tom spočívá podstata politiky bolševismu, ke které neexistuje alternativa, a to jak v měřítku kteréhokoliv multikulturního státu, tak i v tom globálním. A nejen bolševismu. Já si myslím, že i husictví, že de facto. To, co budovali husité, ale nedokázali rychle najít organizaci společnosti, kde by nebylo vykořišťování člověka člověkem, proto nakonec prohráli ten boj. Ale myslím si, že právě ideál té spravedlivé společnosti, kde nebude vykořišťování člověka člověkem a kdy každý člověk bude spojen s Bohem přímo, a kde se bude hovořit pravda a tak dále, tak tento ideál my češi v sobě máme a samozřejmě ten nevznikl přes noc. Jeho představitelem a hlasatelem byl Mistr Jan Hus, ale to, že tolik lidí mu naslouchalo a chtělo budovat spravedlivou společnost svědčí o tom, že tato idea už v národě byla zakořeněna a Díky mistru Janu Husovi a dalších byla vynesena na světlo světa a ta společnost se k ní začala otevřeně hlásit. Takže domnívám se, že toto máme s ruským národem společné, že jako tam bolševismus, tak u nás tady ten smysl pro spravedlnost, pro vytvoření spravedlivé společnosti bez vykořisťování člověka člověkem. Tak tento ideál u nás byl také. A nejvíce se projevil potom v době husitství, ale v těch lidech, jestli mi rozumíte, to muselo být už delší dobu a velmi mohutně to vyplavalo na povrch právě v době mistra Jana Husa a v těch dobách, které následovaly po něm. Takže jinými slovy, myslím si, že my máme, my Češi, moravané a slezané, máme svůj vlastní v uvozovkách bolševismus, ale co nemáme, nebo alespoň mně to není známo, je ta koncepce, ta znalost, která, nebo teorie, ta znalost, která by se projevila v ucelené teorii o tom, jak tu Spravedlivou společnost vybudovat, tak tu nemáme. Ale tady se můžeme opřít zcela o koncepci sociální bezpečnosti. Ale to nejdůležitější, tu ideu té spravedlivé společnosti a Boha, kterého nám nemá přibližovat žádná církev, ale ke kterému my sami nebo tedy každý člověk zvlášť, každý člověk sám si hledá cestu svou vlastní a se kterým navazuje svůj vlastní vztah, tak tato idea tady je. Takže máme na čem stavět, je jenom potřeba, aby se to znovu v lidech probudilo a jak víme a vidíme to na každém kroku, není náhodou, že naše dějiny jsou soustavně už 30 let zkreslovány a právě období husitství je dnes vykládáno úplně jinak, než jak ve skutečnosti proběhlo a jaké ve skutečnosti bylo a co ve skutečnosti znamenalo pro náš národ. A globální prediktor a všichni ti jeho pohůnci se toho bojí, jak čert kříže, proto mají potřebu to hnutí očerňovat, proto vznikla nová verze chorálu Ktož jsou boží bojovníci, aby nás co nejvíce poškodili právě na té egregoriální úrovni. Ale bojí se toho, jak čert kříže, vždyť tehdy jsme byli schopni ubránit se stonásobné přesile čtyři, čtyři křížové výpravy proti de facto hrstce Čechů, kteří se bránili tím, co měli právě po ruce a Cizáci i přes tuto svou mohutnou přesilu byli od nás vypráskáni, ale potom dál to ta společnost neunesla, protože nebyl čas asi, domnívám se, právě najít tu koncepci, jak tu spravedlivou společnost vybudovat, až teprve tam to selhalo. Já se omlouvám za svůj vstup. Vrátíme se zase zpátky. Přečtu ještě jednou to, co je vytištěno tučně. Existuje jen jeden způsob harmonizace vzájemných národnostních vztahů. Je to cesta rozvoje každé jednotlivé národní a stejně tak konfesně podmíněné kultury směrem k nevratnému vykořeňování, vykořisťování člověka člověkem, z každé z nich a vybudování integrující kultury společné všem národům a konfesím ve které také nesmí mít místo vykořisťování člověka v člověkem v žádné své modifikaci ekonomické ani mimoekonomické. V tom spočívá podstata politiky bolševismu, ke které neexistuje alternativa, a to jak v měřítku kteréhokoliv multikulturního státu, tak i v tom globálním. Přičemž se jedná o nevratné vymícení vykořisťování člověka člověkem nejen ve všech jeho projevech, ale také v podobě všech zatím nerealizovaných možností tohoto ostudného jevu. Rozvoj kultury, chápaný výslovně v tomto smyslu je procesem dlouhodobým, zahrnujícím život několika pokolení, je-li ukazatelem jeho úspěchu, ten stav, kdy je. V každé národní nebo konfesně podmíněné kultuře likvidován systém, který v předstihu potlačuje a deformuje biologický a sociokulturní rozvoj jedince, a kdy je takový režim, který vylučuje potlačování a deformaci prováděné v předstihu a vytvářející předpoklady k vykořišťování člověka člověkem – obnovován stabilně v návaznosti pokolení, což umožňuje všem nově narozeným lidem nejen dosahovat k začátku své mladosti nevratného typu struktury psychiky, ale také si svobodně osvojovat a rozvíjet potenciál svého individuálního rozvoje, a to včetně jeho nejdůležitější složky, kterou je poznávací a tvůrčí potenciál a kultury se mohou rozvíjet v uvedeném směru pouze v tom případě, kdy se žijící lidé ze své vůle sami uvědoměle osobnostně rozvíjejí a vnášejí tak individuálně svůj vklad do pravověrného rozvoje jak své národní a konfesně podmíněné kultury, tak i do vědomí a rozvoje všem společné integrační kultury, která má potom zase příznivý vliv na ně samotné ale v ještě větší míře na následující pokolení v procesu jejich formování počínaje před historií jejich početí. Jak již bylo zmíněno dříve v kapitole 20.2, je ten jev vykořišťování člověka člověkem daleko širší a různorodější než jen čistě ekonomické vykořišťování člověka člověkem a zahrnuje v sobě rozličné psychologické a fyziologické složky. To ekonomické vykořisťování je jen nejokatější, neboť se tak, či onak dotýká celé společnosti a v porovnání s psychologickým nebo fyziologickým vykořisťováním je méně individuálně variabilní. V každé své podobě je však vykořišťování člověka člověkem, jak ze strany vykořišťovatele, tak i ze strany vykořišťovaných, podmíněno mravně etickými kvalitami obou stran, které toto vykořišťování dělají možným, což se potom bez výjimky projevuje ve všech jeho podobách. Technosférické civilizaci, ve které je všechno tak či onak závislé na samotné technosféře, na procesech její obnovy a na procesech ekonomického zajišťování života všech a každého produkcí a přírodními statky, je sféra kolektivní pracovní činnosti vlivovým nástrojem na etiku a mravnost jednotlivých účastníků, přičemž tento její vliv je dvojího charakteru bezprostřední, v pracovním kolektivu se formuje etika vyjadřující ten či onen smysl účasti jedinců v kolektivní práci, která si tak či onak buď přizpůsobuje reálnou mravnost lidí, kteří přišli do kolektivu, nebo zavrhuje nositele nepřijatelné mravnosti, kteří neodpovídají etice umožňující realizovat smysl pracovní činnosti kolektivu a jeho účastníků. Čili to byl ten bezprostřední vliv, a dále je to vliv zprostředkovaný, když se lidé v oblasti pracovní činnosti i celkově ve svém životě střetávají s výsledky práce jiných lidí a také jejich činnosti v tom nejširším slova smyslu. Když narážejí na podmíněnost kvality vlastního života, výsledky práce v závorce činnosti jiných, tak si tak či onak uvědomělé nebo neuvědomělé vypracovávají svůj vztah k jiným lidem. Zdálo by se, že lidé se v takovém případě vůbec nemusí znát, že je mohou oddělovat ohromné vzdálenosti i časové intervaly. A co je člověku do toho, že si k němu někdo jiný na základě ocenění plodů jeho činnosti vypracuje nějaký vztah? Jenže nosféra, její lidský segment v závorce Egregory, které vytvářejí lidé a ve kterých také spoluúčinkují, není výmyslem, ale realitou. Jedná se o vodič přenášející informace, algoritmiku i energii. Ještě jednou to přečtu. Jenže noosféra, její lidský segment v závorce egregory, které vytvářejí lidé a ve kterých také spoluúčinkují, není výmyslem, ale realitou. Jedná se o vodič přenášející informace, algoritmiku i energii. A nejvýše nad noosférou panuje všedržitelnost a proto bezdůvodné zlořečení nezasáhne, a to ani v případě, že je odesláno do nosféry, za to se může vrátit ke svému autorovi, zatímco pravověrný hněv, také odeslaný přesnou sféru dojde k adresátovi a ten ho pocítí v mezích božího dopuštění. Potom se nepravověrný tvůrce toho něčeho střetne s nepříjemnostmi, nad jejich smyslem dostane možnost popřemýšlet. Poznámky Přísloví Vrabec přeletuje, vlaštovka poletuje, bezdůvodné zlořečení nezasáhne. A ještě jedna poznámka. A konkrétně švédka Elin Krancová, Němka Selin Gerenová tisková mluvčí socialistické, feministické a protikapitalistické organizace Left Use Norský politik Karsten Nordahl, který se považoval za feministu a antirasistu, zmiňovaní v kapitole 21.1 všichni tito aktivističtí propagandisté liberálně buržázního multikulturalismu se nestali oběťmi násilí migrantů s jinou kulturou náhodou to jest nestalo se to bez příčiny, takto se na ně napojily brzdící zpětné vazby hierarchicky vyššího noosféricko všedržitelného řízení, před kterým se nedá schovat a ani se mu vyhnout. I když z pohledu liberálů, ateistů a agnostiků se toto tvrzení nedá dokázat, a všichni ti vyjmenovaní a mnozí další, kteří se nedostali na stránky novin, prostě jen měli smůlu a stalo se jim to bez jakékoliv příčiny a účelu, prostě jen neměli štěstí. A vracíme se zase zpátky. Přičemž charakter tohoto druhu bezprostředního a zprostředkovaného vlivu na mravy a etiku je určován organizací pracovního procesu a smyslem práce, jaký je této organizaci vlastní, motivací k práci s očekáváním toho či onoho výsledku. Proto to vše v závislosti na organizaci a smyslu práce, který je její vlastní a na bezprostředním i zprostředkovaném vlivu, Kolektivní pracovní činnosti na etiku a přes etiku na změnu mravu účastníků může vést k dalšímu ze zvířečťování a zotročení pracujících nebo k jejich osvobození a přeměně v lidi s vlastní vůlí, kteří ji společně svědomím a tedy hlavně se svědomím, dokážou uplatňovat pro ně přínosným způsobem. A proto, jestliže jsou kolektivy mnohonárodnostní, národohospodářský komplex zahrnuje i regiony, kde se formují a obnovují rozličné národní kultury politika státnosti v oblasti rozvoje vzdělávacího systému a rozvoje národních a stejně tak konfesně podmíněných kultur je orientována na vykořeňování vykořisťování člověka člověkem ve všech jeho podobách a na vymícení možností jeho opakovaného vzniku Organizací práce je podporována motivace na výsledek jako takový v jeho naturální, nepeněžní podobě a je udržována pracovní etika společnosti svobodných lidí, tak, Dochází v mezích mnohonárodnostních kolektivů v průběhu bezprostřední komunikace mezi lidmi k vypracovávání pravověrné etiky ve vztahu k práci a jsou formovány i příslušné mravní normy, které vytlačují z psychiky dřívější nepravověrné mravní normy. V procesu výměny se produkce vyrobená v některém z regionů formování příslušné národní kultury dostává do ostatních regionů a pokud je tato produkce kvalitní, tak vyvolává zpětnou reakci vysílanou přes nosféru k těm, kteří ji vyrobili a přináší jim prospěch. Dospělí, jejichž etika a mravnost se v průběhu pracovní činnosti tohoto druhu mění, se začnou jinak chovat k dětem, jinak přistupovat k jejich početí, jinak je vychovávat, a to jak své vlastní, tak i děti, se kterými se ty jejich přátelí. Je přitom ekonomika uvedena do režimu snižování cen a rozšiřování společenských fondů spotřeby v míře růstu výrobních kapacit a uspokojování potřeb v produkci na základě demograficky podmíněného spektra výroby, tak si rok od roku lépe žijí všichni, a to včetně těch, kteří z různých příčin dosáhli hranic svého kvalifikačního růstu, takže jejich nominální mzda nemůže podstatným způsobem vzrůstat. Přičemž to poslední platí i pro ty nejvíce nízkopříjmové vrstvy obyvatelstva, a to včetně těch národnostních skupin a stejně tak konfesních, jimž jejich historická minulost neumožňuje, aby si jejich představitelé v současné době osvojovali vysokopříjmové a jinak prestižní profese. Rozvoj vzdělávacího systému v takovém sociálně-ekonomickém prostředí, orientovaný na to, aby bez výjimky všichni členové společnosti měli možnost získat vzdělání dostatečné k tomu, aby se stali aktivními činiteli společenského rozvoje na vykořenění systému biologického a sociálního útisku, který je aplikován v předstihu, na rozvoj národních a stejně tak konfesně podmíněných kultur a rozvoj integrační kultury, v závorce chápaných jako informačně algoritmické systémy a faktory, ke kterým se v životě adaptují dorůstající pokolení, to vše vede k tomu, že se zlepšují možnosti individuálního rozvoje všech dětí, nezávisle na národnostní a konfesní příslušnosti jejich rodičů i starších předků. To potom vytváří životem potvrzovanou víru v zítřejší den, což je nejdůležitější faktor charakterizující kvalitu života v přítomnosti i perspektivy dalšího rozvoje společnosti a státu. Takže bez vymícení historicky sformovaných systémů v předstihu aplikovaného biologického a sociokulturního útisku individuálního rozvoje lidí a systémů vykořišťování člověka člověkem ze všech národních a stejně tak konfesně podmíněných kultur, bez vybudování kultury, která by všechny tyto kultury integrovala a ve které by nebylo místa pro výše jmenované systémy, není v měřítku multikulturního státu ani v měřítku globální civilizace harmonizace vzájemných národnostních vztahů možná. Takový je účinek svým charakterem mravně etických objektivních zákonitostí, kterým se podřizuje život lidí, jež spadají do skupiny nosféricko-náboženských zákonitostí. Politika, která jim odpovídá, hraje v životě společnosti rozhodující úlohu, neboť reálné statistiky mravnosti a etiky vlastní společnosti jsou svého druhu sítem propouštějícím jen konkrétní sociokulturní a ekonomické zákonitosti, které se v životě společnosti potom projevují. Proto ten veliký počin prvního subotníku z jeho příkladu a z jeho příkladu vzešla iniciativa množství pracujících a politika bolševismu podporující pravověrný vztah k práci hrály rozhodující roli ve vztahu k formování budoucnosti. A tato politika by byla neporazitelná, nebýt doprovázena kultivací materialistického ateizmu ve společnosti, což vedlo k narušení dalších zákonitostí ze stejné skupiny noosféricko-náboženských zákonitostí a vedlo následně ke krachu SSR jako nositele procesu obnovování nepokrytě ateistické kultury. Nicméně, výše popsaná cesta realizace politiky bolševismu předpokládá, že podstatou všech kultur se stane lidská vůle pod nadvládou diktatury svědomí, chápané jako vrozený náboženský smysl. To povede k tomu, že se egregor soubornosti, soudržnosti, sabornost rusky stane jednoznačně dominujícím a vůle všech i každého jednotlivce v něm bude bezkonfliktně doplňovat vůli všech ostatních v rámci božího záměru. V tom také spočívá podstata harmonizace vzájemných národnostních vztahů, jaké liberalismus v důsledku své nepřirozenosti nikdy nemůže dosáhnout a tady končí hlava 21 v redakci ze dne 5. 9. 2016 a my si přečteme ještě poznámku tak například, když statistiky mravnosti a etiky odpovídají kapitalismu, tak se v takové společnosti nebude moci projevit základní ekonomický zákon socialismu, neboť i přes všechna právní omezení se bude do popředí prodírat algoritmika cenotvorby liberálně tržního ekonomického modelu, což bude mít pro společnost mnoho negativních následků. A naopak, jestliže se společnost již Formovala. ve společnost svobodných lidí s vlastní vůlí, žijících pod nadvládou diktatury svědomí, tak se v ní nedokážou uplatnit sociokulturní a ekonomické zákonitosti kapitalismu a dalších davoelitářských zřízení. Takže tolik hlava 21 a my můžeme směle přistoupit k hlavě 22. Způsob života ekotechnologické civilizace, krajiná venkovská urbanizace objektivním zákonitostem všech šesti skupin, kterým se podřizuje život lidí, rodin, sociálních skupin, společností i celého lidstva, podle našeho názoru nejlépe odpovídá způsob života ekotechnologické civilizace na základě koncepce krajiné venkovské urbanizace. Termín krajiná venkovská urbanizace přímo poukazuje na podmíněnost života společnosti krajinami, to jest na nezbytnost zachování a rozvoje civilizace v harmonii s přírodním prostředím a přesněji vyjadřuje smysl navrhované koncepce než takové termíny jako komplexní venkovská urbanizace, ekoosada, ekopolis, rodové sídliště atd. Svou podstatou je koncepce krajiné venkovské urbanizace zaměřena na vyřešení biosféricko-sociální ekologické krize technokratické civilizace. A to jak v globálním měřítku, tak i v měřítku regionů a států. Aby však dosáhla takové kvality, musí mít krajiná venkovská urbanizace určité charakteristiky. Hlavním požadavkem je, aby zajistila v návaznosti pokolení obnovu biologického zdraví obyvatelstva schopného rozvíjet kulturu a současně zůstaly zachovány a rozvíjely se biocenózy v regionech, kde je zamýšleno zřídit infrastrukturu pro bydlení a hospodářskou činnost lidí. To znamená, že v sobě musí krajiná venkovská urbanizace organicky kombinovat dva aspekty: biocenózně ekologický se zohledněním hospodářské činnosti a sociokulturní. A taková urbanizace se nemůže realizovat sama o sobě na základě liberálně tržního ekonomického modelu. Ta vyžaduje organizaci založenou na vědecko-metodologicky průkazném státním řízení, prováděném v souladu s cyklem řešení dílčích úkolů znázorněných na obrázku 13.1.3. A tady k tomu vědecko-metodologicky Průkaznému státnímu řízení, poznámka, to znamená řízení, které se opírá o objektivní zákonitosti všech šesti skupin, kterým je podřízen život lidí v jejich vzájemných spojitostech. A teď je tady tedy ten obrázek, který nebudu popisovat, když tak si ho najdete v základech sociologie 6 na Levanetu na straně 373. Popisek k obrázku zní: Vzájemná podmíněnost dílčích řídících úkolů v průběhu realizace koncepce stabilního a bezpečného rozvoje. Biocenózně ekologický aspekt vyžaduje vypracování a uplatňování biosféricko-ekologické státní politiky, která musí být podřízena obecně biosférickým zákonitostem podmiňujícím život biocenóz, neboť v opačném případě není možné integrovat civilizaci do jejich života a pokud lidstvo zničí biosféru, bude to jeho sebevražda. Základem biocenos na kontinentech jsou vodojemy. Bažiny, potoky, řeky, jezera, rybníky a tak dále. A dynamika vodní rovnováhy na území v průběhu střídání ročních období podmiňuje produktivitu biocenos, jak s ohledem na celkový objem biomasy, tak i s ohledem na sestavu a různorodost jejich biologických druhů. Zvláštní roli v udržování vodní rovnováhy na území hrají v suchých letech bažiny, nemluvě o tom, že mnohé z nich jsou místem hnízdišť různých druhů ptáků a jejich odpočinku při sezónních přeletech. Takže první otázkou, kterou musí řešit státní biocenózně ekologická politika, je koncepce režimu ochrany vododržných zón, bažin, břehů potoků, což jsou místa tření ryb. Řek, jezer, umělých vodních nádrží s dvojím zaměřením. Řízení vodní rovnováhy území v souladu s klimatickými osobitostmi regionů s cílem udržení a rozvoje biocenóz a zajištění zdravých životních podmínek pro obyvatelstvo. A to druhé, udržování chemické čistoty a čistoty z hlediska fyzikálních polí. Přičemž je nezbytné zmínit, že celkový klimatický systém planety i podnebí regionů má vzájemnou spojitost se stavem biocenose regionů. Tato vzájemná spojitost je dvojího charakteru. V jednom směru změna podnebí v regionu vede ke změně charakteru jeho biocenos. A ve druhém směru změna biocenos, a to především vlivem civilizace v případě jejího působení na vodní rovnováhu území, vede ke změnám podnebí v regionu, které se mohou dotknout i přilehlých regionů a tím pádem i jejich biocenos. A ovlivnit tak celý klimatický systém planety i celkovou biosféru na principu domina. Tady je k tomu poznámka k tomu ovlivnění klimatu planety. Stráta biologické rozmanitosti často snižuje také výkonnost ekosystémů, což vede k ochuzování přírodní zásobárny zboží a služeb, které neustále využíváme. Destabilizuje to ekosystémy a oslabuje jejich schopnost čelit živelným pohromám, jako jsou povodně, sucha a uragány a také stresům antropogenního původu v podobě znečištění a změn klimatu. Už nyní vynakládáme ohromné částky na likvidaci následků povodní a uragánů, které se se snižováním lesního porostu jen prohlubují, přičemž se tyto objemy s ohledem na globální oteplování budou stále jen zvyšovat. A jdeme zase zpátky. Příkladem tohoto, je prakticky úplné vymezení Aralského moře, ke kterému došlo v důsledku hospodářské činnosti člověka, když se vedení SSR orientovalo na dosahování výlučně spotřebitelských výsledků. Jeho vymizení změnilo přírodní prostředí a podnebí přilehlých regionů několika států – Kazachstánu, Uzbekistánu a některých oblastí Turkmenistánu. V posledních pěti-deseti letech je z důvodu vysychání Aralu pozorována znatelná proměna klimatických podmínek oblastí okolo Aralského moře. Dříve zde Aral plnil funkci specifického regulátoru tím, že změkčoval vliv studených větrů vanoucích na podzim a v zimě ze Sibiře a doslova jako ohromný klimatizační přístroj snižoval žár v letních měsících. S drsnějším podnebím se nyní léto v tomto regionu stalo suším a kratším a zimy delší a studenější. Vegetativní období se zkrátilo na 100 dnů. Produktivita pastvin se snížila o polovinu a zánik záplavového rostlinstva desetkrát snížil užitkovost zaplavovaného území. V příbřežních oblastech Aralského moře se několikanásobně snížily atmosférické srážky. Jejich velikost v průměru činí 150 až 200 mm se značnou nevyrovnaností v jednotlivých ročních obdobích. Zaznamenáno bylo zvýšené odpařování do 1700 mm ročně, přičemž se zároveň snížila vlhkost vzduchu o 10%. Teplota vzduchu se v zimě snížila a v létě vzrostla o 2 až 3 stupně Celzia. V letním období jsou zaznamenávány vysoké teploty do plus 49 stupňů Celsia. Charakteristickou črtou klimatu oblastí okolo Aralu se stala zvýšená četnost i doba trvání prašných bouří a sněžných vánic. Oblasti Adalského moře nyní častovanou silné větry. Nejintenzivnější a nejdelší bývají na západním pobřeží moře, kde mohou trvat více než 50 dnů. Maximální rychlost větru může dosahovat 20 až 25 metrů za sekundu, což je vychřice až silná vychřice. Tyto klimatické podmínky vedly k tomu, že provozovat zde zemědělství bez zablažování již není možné. Důsledkem je intenzivní hromadění solí v půdě, což vyvolává nutnost větší spotřeby vody nejen k zalévání rostlin, ale i na promývání půdy. Podle informací zdravotních odborníků trpí místní obyvatelstvo ve větší míře respiračními nemocemi, anémií, rakovinou krku a trávicího ústrojí. Zvýšil se i výskyt nemocí jater a ledvin, nemluvě o očních chorobách. Je to důsledkem toho, že se bývalé dno Aralského moře proměnilo v prosolenou zemědělskými chemikáliemi znečištěnou poušť, neboť velká část desítek let používaných zemědělských preparátů v oblastech okolo Aralu se do něj smila a zůstala uložena v sedimentech na jeho dnu. Zároveň je nutné podotknout, že to desetiletí od roku 1980, kdy změny za předchozích 20 let začaly citelně indikovat budoucí katastrofu, do roku 1990, kdy se ten katastrofický vývoj značně urychlil, bylo zcela postačující k tomu, aby se lidé zamysleli nad tendencemi a vývojem, vypracovali si strategii změny hospodářské činnosti v přilehlých regionech, realizovali ji a vyhnuli se tak biosféricko-sociální katastrofě. Teď je tady další obrázek: dynamika procesu zániku Aralského moře od roku 1960 do roku 2010 najdete jej na straně 377. Je jasné, že zůstaneli vedení států sousedících s Aralem věrné principům kapitalokracie tržního liberalismu, budou se biosféricko-sociální problémy oblastí přiléhajících k Aralu jen dále prohlubovat a produkovat etnopolitické problémy i dalším státům. Ovšem, ten úkol obnovy biocenóz a tvorby přírodního prostředí příznivého pro lidi nespočívá výlučně jen v politice zajišťování režimu vododržných zón, ale zavazuje nás udržovat nejen ty tzv. národní přírodní parky a několik desítek federálních přírodních rezervací každém regionu musí být vyčleněna více než jedna chráněná zóna, kde bude hospodářská činnost zcela zakázaná a režim turismu a odpočinku zde bude přizpůsoben režimu obnovy biologických druhů v těchto místech. Vymezení takových chráněných zón o různé rozloze se musí stát zdrojem expanze biologických druhů na sousedící území, kde hospodářská činnost – a život lidí brání normální obnově pokolení biologických druhů v biocenózách. Narušení režimu vododržních a chráněných přírodních zón musí být posuzováno jako zvlášť těžký zločin a nelítostně trestáno, neboť následkem zločinů tohoto druhu může v historicky dlouhodobých časových intervalech dojít k biocenózním a klimatickým katastrofám, způsobujícím společnosti nevratnou škodu, a to až do té míry, že se mnohé oblasti mohou stát nevhodnými k životu lidí. Příkladem toho je zánik Aralského moře a zasolení půd Kalmická v důsledku hospodářské činnosti civilizace a doprovodné biosférické i sociální problémy těchto regionů. Účelem politiky udržování režimu vododržních a chráněných zón je všude obnovit biocenózy a jejich zdraví a vrátit tak přírodu lidem a lidi přírodě. Takže základem státní politiky ochrany přírody se nesmí stát jen samotná biologická věda, ale také její specifické odvětví zkoumající biocenózy jako přírodní systémy schopné stabilní sebereprodukce. A v případě příznivých podmínek expanze na sousedící území a stejně tak klimatologie. To znamená, že státní politika ochrany přírody nesmí podléhat požadavkům velkého a malého soukromého biznesu, aby mu zajišťovala v tomto ohledu beztrestnost a co nejvyšší krátkodobou rentabilitu na základě principu po nás potopa. Vypracování takové politiky vyžaduje realizaci příslušných Státního programu komplexních výzkumů se zapojením geografů, geologů, klimatologů, biologů, historiků a odborníků na národohospodářské komplexy. Odborníků na makroekonomické systémy. Je tedy nutné vrátit se k tomu, co bylo zahájeno v době stalinského bolševizmu. Vys kapitola 21.44 o stalinské ekologické revoluci. V mnohém musí být obsah takového programu podmíněn odpověďmi na otázky sociokulturního charakteru. A na tuto podmíněnost se teď podíváme. Jak bylo předvedeno dříve, je rodina tím v uvozovkách semínkem, ze kterého vyrůstá budoucnost společnosti a z hlediska zajištění toho správného způsobu života společnosti je tím nejvhodnějším typem rodiny mravně zdravá rodina několika dospělých pokolení žijících ve společné domácnosti a vychovávajících děti. Proto je tím hlavním úkolem vytvořit takové podmínky pro život rodiny, jaké budou vycházet z jejího sociokulturního účelu, popsaného v kapitole 19.1. v pátém dílu tohoto kurzu. Podíváme-li se na současnou realitu, tak uvidíme, že se životní podmínky rodiny ve městě a na venkově liší. V důsledku osobitostí rozvoje současné civilizace. Život ve městě je charakteristický, a teď následuje popis a ty charakteristiky, a potom život na venkově je charakteristický a tak dále. A to si už vážení přátelé necháme na příště, abychom to zase měli všechno pěkně pohromadě a abychom to zbytečně nekouskovali. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji krásný večer a po písničce, tak jako vždy, další pořady Studia Lípa Praha Svobodného rádia. Pěkný večer. Všechny vážené posluchače a příznivce pořadu znalosti znamenají moc. Upozorňuji, že naše čtení je pouze malou pomůckou pro ty, kdo si rádi upevňují znalosti poslechem a inspirací pro ty, kteří se do posud s KSB a DVTR nesetkali. Chcete-li do problematiky skutečně proniknout, navštivte web www.leva.net.webnode.cz, kde najdete české překlady stěžejních děl vnitřního prediktora SSR. Vyberte si knihu, která je vám svým obsahem nejbližší a pustte se do samostatného studia.